Čusík lidi, tak ještě před videjkem bych vám chtěla říct, že vlastně kdo má člena jakoby na friendy u mě na YouTube, tak prosím budu psát do komunity komentář nebo příspěvek jenom pro vás a chtěla bych, abyste se tam podepsali, napsali svůj Roblox jméno, abych věděla, kdo to ještě má a kdo ne a budu odstraňovat totiž friendy, takže byla bych moc ráda, abyste tam napsali, kdo to nenapíše, má smůlu. Budu to někdy okolo, řekla bych, asi 31. bych to chtěla mazat. Takže kdo se nekoukne na tohle, smůla. Takže doufám, že užijete si videjko a napište mi tam, takže čus. Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady Blox Hunt. Mám ho ještě napsaný ze streamu, co byl vlastně před týdnem. A čekáme už, než se nám jenom zapne hra. Doufám, že Venda nebude Seeker. Proč? Ti to byste nelíbilo minule, jak jsem byl furt. Ne, minule si na to měl celkem štěstí, ale pokud jste to viděli. Maki, já chci být taky Seeker, boha. Žádný takový. Žádný takový. No. To je pak nefér vůči mě. Dobrý. Dobrý, už jsem si oddechla. Jinak doufám, Bloxville, ani nevím už to, jaká to je mapa. Mám taky jde, už to by... Jo, myslel jsem si to dobře. Ahoj, mapa, nevadí, jdem se někam schovat. Je blbý, že se nemůžem schovat za auta. A to by bylo moc jednoduchý. By jsi chtěla schovat za auto? No jasný. Tři, já vůbec nevím, za co se mám schovat, Maki. Nevím. Můžu jít do umyvadla? Jakože jsem špinavá, asi ne, co? Já už vím. Jo. Já doufám, že se tam... Nevejdu se. Myslím si, že jsem vidět, ale zkusíme to. Jinak u mě byli tamhle do tamhletý místnosti šel někdo, co jsem tak viděla, ale ty jo, nevím. Teďka mám takový blbý místo, že nemůžu, hele, tráva, že nemůžu koukat, kde vlastně jsou různý síkři, nebo hajdři. Předtím jsme vlastně měli, jednou jak jsme to hráli, tak jsem viděla úplně po celý mapě, že jo. Ale... Jako, já teď jenom doufám, že mě nikdo nenajde, jsem tedy jako schovaný trošku blbě, blbě, ale... takže jsi venku. Ne. Jsi vevnitř. Ani jedno ti nepovím. Tak jsi za domem. Neřeknu ti nic, protože ještě nevím, jestli náhodou po mně nepůjdeš. Ale teď já jsem schovaná. No jasně, ale teď tě vezmou. A tak mi aspoň řekni, co seš. A ty instantně po mně půjdeš. Vendo, tak mi řekni, co seš. Až mi to řekneš ty. Já jsem hrnek. Hrnek, jo. Jsem hrnek. Jsem židle. Jsi židle, vrr. A máš, takže jsi u stolku. Ne, to ti nepovím, kdy už jsem, to už ne. Je, hele, koš. Kurva, tak jo, tak to Venda není. Takže, napad, takže Venda bude hledat hrnek. Hele, kvikitka. Kde je hrnek? A koš. No. A zase si počkáme na Vendu, než jestli nás najde, a nebo taky ne. Byla bych radši, kdyby ne, ale že co ví, my víme. Hrnku. Hrnku. Najdi mě. Jseš hrnku. Hrnku. Já fakt jsem v takovém blbým místě. Budeš určitě někde za rohem. Ne. Chceš nápovědu? Minutě? Jestli jsem venku nebo vevnitř? No. Jsem vevnitř. No to mi došlo. Já teďko nevím, kde přesně, no. No tak to já ti neřeknu, tyjo. Jak jakože neřekneš? Ale můžu ti popsat, co vidím. No co vidíš? Teďka nějaký blikající světlo. Sakra, tak jsem tady do nějakých hrnků, jsem tady střílel a nic. U mě asi taky někde Seeker, protože taky jsem viděla to světlo, to je jako když střílíš ten blesk. Jasně. Jasný. Už to povím, jak Maki na mě tady obalamutí úplně, úplně kde jinde. Ne, jsem fakt vevnitř. A koukám na červené auto. Nevím, kolik těch tam červených aut je. Červené auto. Vážně jsi hrnek? Mhm. Ale koš. Tady... Kaj, akorát u mě Tom. Ty vogo! To byl asi nějaký typ, který tady byl u mě.
Akorát do mě začal třískat. Nebyla jsem hrnek, ale byla jsem pánvička. Cože? A vedle mě tam dva hrnky byly. Takhle mě vohcat tady. Ale stejně si u mě nebyla, nějaký týpek šoupa cíleně na mě. Jinak lidi, doteď jsme s Vendou nepřeskákali tenhle ten... tohle. To... lávové... jezírko. Jo. Doteď jsme to nepřeskákali a nemám na to nervy to ještě zkoušet. Tak, máme tady další hru pomalu a doufám, že Venda opět nebude secret. Uvidíme, new round will now begin. Jsem modrá. Modrá, leky. Chtěla jsem být červená. Co je teďka? Jo, school, škola. To ani nevím, jaká máme je. Máme školu, to je těch hodně místností. A jinak, někdo tam, že to není svíčka, tam to, co myslíme, že je svíčka, ale že to je pití, tak já nevím. Svíčka nebo pití, to je jedno. Teď jo. A jinak někdo psal, že se kouká za ty dveře, ale ještě tam nikoho nepotkal. Ahoj, Maki. Ahoj, Vendo. Já nechci být s tebou. Proč ne? Že ty pak mě prozradíš. Dvě sekundy. Co budu? Třeba tohle. To není pravda, abych tě neprozradil. Ale právě, že jo. Maki. Já jsem chtěl být s tebou. Počkej, sikrové jsou modrý? Ne, už jsem se lekla. Jsem trošku nakřivo, nevadí. No, Maki, necháme to Maki, pověs mi, co seš. Neřeknu ti to. Proč ne? Až zase v minutě ti to řeknu. Ne, tak no, ve dvou ti řeknu. No dobře, no. Ale neboj, knížky nejsem. Knížky nejsem? Knížky nejsem. Co seš ty? Já... koš. Ti neřeknu, co jsem. Protože jsi mi to taky nechtěla říct, no, tak... No dobře. Tak za 18 sekund mi to stejně řekneš, takže můžeš už teď. No. Dobře, nevadí. Až po tobě. Dobře. Prostě jednou, jinak zůstal jsi v té místnosti, co jsme byli předtím? Jo. Aha. A já teďka vidím Sikra. Celkem už jsou 4. Já si dávám talent. Vidím nějakou holku z... s nějakou mašlí, měla nějakou mašli na hlavě. A čepici. Nebo ne, kapuci. Kapuci. Kapuci, teďka tady byl nějaký kluk, co měl jenom prostě klasický. Ale tam je. Nebo nevím, jestli to je holka. Chápu. Teďka ty, tak co už... teda, už máš dvě. Jo, dvě, pardon, no? Jsem notebook. A myslíš, to jdeš vážně, nebo seš... Ne, jsem fakt notebook. Jo, máš kolem sebe notebook. No to mám taky okolo se notebook, ale jsem notebook. No, naby. Já jsem židlička. Ty seš židlička. Dobře. Jo. Jinak, hele, mám už jenom 3 secrety, předtím byly 4. Asi se někdo odpojil. Asi to nikoho nebavilo. Asi jo. Jinak divím se, že většinou na této mapě hned všichni jsou jakože chytnutý a většinou třeba chybí jako 1-2 max a ne 5. To je víc než polovina. To je špatné, špatné. A jinak v mé místnosti ještě nikdo nebyl. Co ve tvé? No jako já tady taky furt nikoho neměl, to je jaký zvláštní. Já z toho až zjívám zase. Mně přijde jako, že tam skoro jako nic nedělají, nebo já nevím. No podle, já jsem viděla 2, co tady chodili, jakože na chodbě. Ale jakože jestli jsou furt v těch prvních místech, takový to lidi máte, ale už jich je 5, máte ještě ty zadní. Nevím, já jsem teda v té úplně tý zadní a furt nikdo tady nebyl, jako já tady... No mě právě taky nikdo, a už jich je 5? Zevlen. A mají už jenom necelých 20 sekund. Řekněme. No, zvláštní. Jo, no. Nějaké jednoduché. A objevil se mi tam, takže někde je Seeker Vendovi jsme poslední 2. Aha. WTF. My jsme poslední 2 a myslím si, že i přežijem. A jakože mě jsem furt jako nikdo ani nevešel, tak mě taky ne, no. Já se jdu kouknout ven, už mám 3 sekundy. Tak jsme přežili. No tak nikdo nic nedělá, tady vidím, tak tam všichni stojí jenom. Jo, jo. Ahoj Maki, takže já jsem tam viděl ten notebook opravdu. Ej, tak to bylo celkem dobrý. Napište do komentářů, jestli se vám to taky někdy povedlo takhle, že jako, sakra, kde jsou? Nikdo nic nedělal. Že ano, nikdo nic nedělal. Počkáme si na další hru. Ok, máme tady další hru. A jsem modrá. Jseš modrá. Jseš červený, co? Já nevím, já tady ne, modrej jsem, já jsem si tady nemohl kliknout na exit a furt to nešlo. Jsi byl v obchodu, ne? Jo. Jajajaj. Jsem a máme tady camp, většina lidí chodí nahoru, že jo? Já jsem mega.
Jseš média? Jo. A to se nemůžu. A za tu kládu taky ne. Já jako tady je dobrý, že prostě na té mapě se můžeš prostě schovat jako nahoře, že jo? A choose, že jo? Já s ním tomu tady nevím, kde jsou sikři. Kde se spawnujou. Támhle. Dobrý. Tady jako jen doufám, že si mě nikdo nevšimne teď. Já tamhle vidím lampu. Lampu? Lampu. Za jedním stromem. Já jsem medvěd tady v rohu, ale jsem tak hnědej, že to třeba jako moc není skoro vidět. Jsem tak hnědej, že... No, ale jako reálně, fakt jako, že kdyby jsi šla kolem, tak si myslím, že mě asi ne to, že tak jako kdyby jsi říkal vtipy. Tvoje máma. Jseš blbá. No co, ale tak jako mi to znělo. Jako, ale fakt jako nejsem jseš vidět. Jseš tak hnědej. Jsem tak hnědej, že to až není vidět. No. Sakra, tak tím pár. Ale tam je další lampa. Protože ta hlína je stejně hnědá jak ten medvěd, víš? Ježišmarja, nechte mě bejt, prostě to myslím normálně. No dobře. Vidím dvě lampy, já jsem ta třetí. Jsi ta třetí? Ano. A co čtvrtá? Ne, a zase, hele, zase to někdo líbnul. Zase už mám jenom dva síkry. Zase? A z toho jeden totiž dva hledali, jeden tam stál, takže toho hned zabili, a ten, co hledal, tak se odpojil. Hmm. A nebo už měl vyčerpaný taunty. Teda kecám taunty. To chápete, to hledání. Myslím si, že tuhle tu hru máme vendo taky vyhranou. Já si taky myslím. A už se začíná pohybovat. Bacha, že by začali něco dělat. Ale Vendu, jako medvěda nevidím. Kámo, kam jdeš? Já vůbec nevím, jak tam někam tam jdeš. Ty vogo, vidíte to? On mě nevidí. Jako nevím. Já tady fakt zase nikoho nemám, proč to já jsem někde taky viděla něco, jestli jsi se všimli. A jo, tak se... Ty, životy.